test Sněžné jámy. Dále potom na Voseckou boudu, Fiolík, Kotel, sem zpátky na Labskou. Tento okruh absolvujete celkem 3x. Jak vidíte sami, podmínky jsou výborné, svítí sluníčko, je 5 stupňů nad nulou. Sami jste vyjeli jen v košilích. Doufejme, že počasí vydrží. Očekáváme my všichni od vás kvalitní závod, proto jsme přišli. Žádné fauly, sekání ve stopě a podobně, házení hůlek, nic takového. Kopání, vyřazování zdraví. Přeji vám mnoho štěstí, pevné síly. Chcete se někdo na něco zeptat? Po cestě jsou kontrolní stanoviště, kde jsou kontroloři a zapisují si, zda jste kolem nich.